takového. No ale když jste narazili na disciplínu, jak je to vůbec u vás v souboru s disciplínou, se zkouškami, s dochvilností? Co režiséři vy dva na to, Járo? No, já myslím, že za ta léta už se tady vytvořila skutečně celkem velice slušná disciplinovanost jednotlivých herců. A pokud náhodou někdo nemůže přijít na zkoušku, tak čas oznámí, pokud to ví samozřejmě, pokud ho něco nepřepadne hodinu před začátkem. A na základě toho se dá upravit i rozsah těch zkoušek s tím, co všechno se bude zkoušet, jaká bude ta zkouška mít průběh a co všechno bude nebo nebude zkoušeno. A myslím si, že snad všichni na to přistoupili a nemají s tím problémy, aspoň já to tak cítím. Teď se můžou vyjádřit i další. No a stejného názoru je i Tomáš. Já s Jardou souhlasím. Já si myslím, aspoň tak z těch souborů, které jsem zatím poznal, ve kterých jsem mohl nějakým způsobem být jako členem nebo se podílet na vznik nějakých inscenací, tak když to jako porovnám, tak si myslím, že divadelní spolek Vojan jako náš je opravdu jeden z těch disciplinovaných, co se týká té docházky na ty zkoušky, na držení nějakých termínů. A to nejenom zkoušek, ale jako představení, odjezdy na představení, na nakládání a tak dále. Takže souhlasím.